Dneska jsme zahajovali takzvané fasování věcí pro sportovce a členy doprovodných týmů na zimní olympijské hry do Pyeongchangu. A nacházíme se v Michnově paláci, poblíž Tyršova domu, což si myslíme krásný a důstojný prostředí pro to, že si sportovci sem chodí pro to vybavení, které budou používat v Pyeongchangu. Přišla pozvánka, abych přišla ráno, aby jsme se to zkusili. Bylo super, že tady zrovna je i Marťa, takže jsme se to tam vedou, tak jako v těch kabinkách dobrý, velikou, slušíme to a tak. Takže to je vždycky dobrý, že když jsou dvě ženské v kabinkách. Já jsem tady nikdy nebyla a já mám strašně ráda historické budovy. Takže je to takový slavnostnější, než být někde. Myslím si, že na Soči jsme fasovali v nějaký sportovní hale někde, tak to je takový, jako jo, vyfasujme a pojďme. A tohle má přece jenom takový slavnostnější ráz. No. Líbí se mi tady moc a moc si to užíváme a je to velmi příjemné a vymysleli to úplně super. Najviac sa mi páči tyto motivačné obrazy, jako jsou ty vzácné momenty pro tu Českou republiku, jako to bylo.